Tak ahoj, vítejte u nového videa. Tentokrát to budou oblíbenci za měsíc září. V srpnu jsem žádný oblíbenci nedělala, protože jsem jich, nebo neměla jsem věci, co bych vlastně do toho videa dala, protože tolik věcí jsem si nějak neoblíbila, nebo nebyly to věci, co bych chtěla doporučit. Ale za září tu mám pár kousků, jak z kosmetiky, tak z oblečení a mám tu něco i do domácnosti. Tak, já bych začala a jako první tady mám ten Blemish Treatment Gel od značky Origins. Je to sice takhle malá lahvička gelová, nebo je to takováhle malá lahvička s gelem, má to nějakých 10 ml, ale naprosto to vystačí. Já to používám už nějaký 3 týdny, protože bohužel samozřejmě nic se mi nedělalo a jakmile jsme odjížděli na svatbu, tak se mi udělali pupinky na obličeji a chtěla jsem to nějak zastavit dřív, než by to vypadalo hrozně. Takže mi slečna v Sephoře doporučila tady ten gelík a jsem s tím naprosto spokojená. Samozřejmě nesmí to počítat s tím, že přes noc vám to zmizí. Ono to spíš udělá tak, že mně přijde, že zastaví ten proces vlastně toho pupinku a pomalu ten pupínek se ztrácí. Takže tohle můžu určitě doporučit, nanáším si to opravdu jenom když potřebuju, nebo když vím, že se mi něco na tom obličeji dělá vatovou tyčinkou. Takže super věc a má to takové roztomilou mini krabičku. Tak, jako druhou věc tu mám tady tenhle scrub. Kupovala jsem si ho na stránkách And Other Stories a nádherně voní, upřímně už nevím, co jsem si objednávala za vůni, ale myslím, že tam bylo něco s vanilkou. Tam dám když tak dolů link do popisku a je 100% veganský a nanáším si ho tak jednou za 5 až 7 dní. Já si myslím, že to úplně stačí na tu pokožku. A máte potom tu pokožku takovou krásně jakoby vyhlazenou a ještě to krásně voní, takže to si myslím, že je úplná bomba mít doma. A pořídila jsem si to vlastně omylem úplně jenom z toho důvodu, že mi došel můj scrub, co jsem měla doma a úplně jsem nechtěla nikam jezdit, tak, nebo do obchodu, myslím. A když už jsem na těch stránkách byla, něco jsem si tam objednávala, tak jsem si říkala, že to taky vyzkouším. Jako další věc tu mám korektory. Mám teda dva od značky NARS. A asi v životě jsem nepoznala, nebo jsem se nesetkala s lepším korektorem, abych byla upřímná, protože tyhle jsem si pořizovala stejně, jako jsem si pořizovala ten gelík od Origins a jsem z nich naprosto unešená. Mám teda dva z toho důvodu, že nemají žádný, nemají žádný odstín přesně na moji barvu platí, takže mi slečna doporučila, abych si pořídila Light 2 Vanilla a Light 2,5 Crème Brûlée a abych je smíchala při tom, když se vlastně nanáší make-up. Musím říct, že to je naprosto můj odstín platí. Pořídila jsem si miniatury, abych to vyzkoušela, abych si zbytečně nakupovala to full size velikost a pak jsem zjistila, že mi to nesedí. Ale myslím si, že až tady tyhle dva mi dojdou, tak určitě si tu větší velikost pořídím, protože tohle je bomba. A kdokoliv má problém s pletí nebo si chce prostě něco zakrýt, tak opravdu zaplý stačí málo. A když tohoto potřebujete víc, tak se tam prostě nanesete víc. Krásně se to roztírá, nedělá to šmouhy. Takže úžasná věc. Doporučuju a zase říkám takový roztomilinký malý balení. Mám tu další věc a tím je tady tahle nádherná paletka od značky Too Faced očních stínů. Nebudu vám ani radši říkat, jak dlouho já mám, nebo jak já dlouho jsem měla tu svoji paletku očních stínů doma. A dlouho už jsem koukala po něčem, co bych si pořídila, ale vždycky, když jsem viděla ty stíny, tak mi přišlo, že mi to úplně, není to ono, co jsem si představovala. Takže tohle jsem si snad pořídila po 2,5 měsících hledání něčeho. A vypadá to vlastně oční paletka takhle. Tady má takhle zrcátko a vlastně to jsou ty odstíny, vždycky když všechno pak uvidíte v lepším záběru. Má to nádherný přirozený tóny. Myslím, že na podzemě je jak dělaná. Má to jak matný, tak to má i třpitivý. A má to skvělou pigmentaci a opravdu ty stíny vydrží. Taky jsem je zkoušela akorát právě na tu svatbu a vydrželo mi to až do rána. Takže parádní vyzkoušení. Tak a z kosmetiky bychom se přesunuli k parfémům. Já jsem ještě nikdy žádný parfém sem nedávala, ať už do videa nebo do nějakého vlogu. Ale
tady ten parfém mám hrozně ráda a hrozně mi přijde, že se hodí na podzim, protože je takový trošku jakoby těžší, ale přitom není zas tak hrozně těžký. A je to tady ten od Armani, ta kolekce C. Mám ten klasický s tou černou, s tím černým víčkem. Mají hrozně moc druhů těch C, takže já jsem nejvíc teda spokojená tady s touhle. A má to takovou krásně jakoby bohatou vůni, ale přitom, když člověk se tím jakoby nastříká, tak mi přijde, že to za chvilku jakoby úplně necítíte. Za začátku mi to přišlo hodně těžký, ale člověk si na to prostě zvykne a to už si kupuju možná tady to balení, tyjo, tak dva, tři roky. A opravdu to vydrží dlouho, já jsem tady tuhle vňavku dostala k Vánocům a jak si můžete všimnout, tak tady furt ještě něco mám, takže naprosto úžasný, fakt. Krásně to voní a skvělý. Teď bychom přesunuli se k módě, mám tu dva kousky. Jako první mám tady tyhle suprový mom jeans, máme teda ze Zary, kupovala jsem si nějak minulý rok na podzim a já nejradši nosím tady tyhle typ jeanů jaro, léto, podzim. Na zimu už spíš nosím ty uplejší, protože máme na sobě ty velké kabáty a přijde mi, že se to úplně k tomu nehodí, nebo aspoň něco úplně s tím nesluší, takže já tady tyhle džíny teď nosím v jednom kuse, abych si ještě pořádně užila. Máme teda už je trošku sepraný, akorát tenhle týden jsem si objednávala další džíny, taky jsou z toho střihu mám jeans, máme teda v jinačím odstínu. Tady tyhle byly trošku modřejší, teď už se trošku vyšesovaly, protože fakt nosím pravidelně. A mám teda velikost 34. A prostě to jsou hrozně pohodlné džíny, můžete je nosit k mokasínům, k teniskám, k jenom pantofličkám, dáte si na to jenom nějaký, můžete svetřík, triko, prostě úplně pohodlný, můžete se pořádně najít, když jdete někam, takže úžasný džíny. Jsem hrozně ráda, že je někdo vynalezl. Jako další věc tu mám boty a tím jsou tady ty hnědý loafers. Ty mám teda taky ze Zary, ty už mám nějaký dva roky a teď jsem hrozně po dlouhý době našla ve skříni a mají takhle vlastně roztomilý ty tkaničky. Jsou hrozně pohodlný a myslím si, že právě teď akorát na podzim nebo jak už začíná venku být trošku větší zima, tak jsou úplně ideální. Hodí se taky ke všemu, hodí se tady k těm džínům, hodí se k úplným džínům, můžete si k tomu vzít šatky. Jsou takový elegantnější, takže úplně ideální do práce nebo někam do školy. Tak a myslím, že poprvé se něco dávám z domácnosti. A bude to tentokrát, nebo poprvé to bude tady ta Aviváž od Lenoru. My ji úplně zbožňujeme, nebo tady já ji úplně zbožňuju. Přijde mi dobrý ty aviváže jednou za čas měnit, protože mi přijde, že pak už tu vůni té aviváže tak necítíte. Ale tady to má ten Emerald and Ivory Flower a má to takovou příjemnou, ne úplně silnou zbytečně vůni. Všichni, kdo teď půjdete někam do drogerky, tak ho určitě vyzkoušejte, jak voní a dejte mi pak vědět. Protože já jsem tady s touhle vůni úplně posedla a pak, když právě potřebuji koupit něco jiného, tak mi přijde, tak mám hrozně těžko si vybírám. Takže určitě vyzkoušejte všichni. A úplně jako poslední věc, tu mám seriál, a je to teda seriál z Netflixu a je to seriál 12. Je to, myslím si, že... Čekejte, co to má za národnost, věkový žánr. Je to žánr teda krimi TV drama a přečtu vám, o čem to je. Je to příběh ženy obviněné z vraždy svojí dvouleté dcery a další osoby rozděluje společnost. Uprostřed mediálního šílenství se zvolí 12 porotců, který případ rozhodnou. Je to zajímavý, je to chytlavý a schoukla jsem to podle mě ani ne za pár dnů, protože to je přesně takový ten typ seriálu, jak to skončí a vy hned se musíte podívat na ten další díl, jak to vlastně dopadlo nebo jak to dopadne. A ten konec je hodně zajímavý a zajímalo by mě, jestli bude druhá řada, protože to dopadlo tak jako, nebudu vám říkat, jak to dopadlo, abyste se na to podívali, ale určitě ho doporučuju. A já jsem dokonce na ně koukala i v originále, protože mi přijde dobrý na všechny seriály koukat v originále. Ten dubbing není úplně vždycky dobrý a myslím si, že tohle je takový švédsko-belgický seriál.
A někdy to dobujou ty švédští herci v angličtině a ta angličtina je někdy fakt jako hrozná, takže bych určitě doporučila se na to podívat v originále. A to bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda za vaše oblíbence, když mi napíšete dolů do komentářů. Můžete se určitě těšit na podzimní haul, který se chystám příští týden točit, a určitě i na podzimní lookbook. Na ten už se já hrozně těším. A budu ráda, když mi začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!